Postavit si vlastní 3D tiskárnu už dávno nemusí být úmorným laborováním pro ty nejotrlejší elektrotechniky. V našem novém seriálu vám chceme ukázat, s čím se při stavbě potkáte a jak může stavba od nuly přispět k pochopení funkce jednodušší repravové 3D tiskárny, na rozdíl od situace, kdy si tiskárnu koupíte už sestavenou. Proč jsme pro náš seriál zaměřený na začínající 3D tiskaře zvolili zrovna originální stavebnici Prusa i3 a ne některou z dalších oblíbených českých tiskáren? Jde o nejúspěšnější konstrukci s českým rodokmenem. Podle dubnových statistik 3D Hubs je i3 vůbec nejoblíbenějším typem stolní 3D tiskárny na světě. Tedy minimálně mezi takřka 30 tisíci huby. Originální stavebnice Josefa Prusy s certifikací CE nabízí, na rozdíl od mnoha jejich čínských klonů, ověřené součástky, včetně desky Rambo Mini či Hot Endu od E3D. Je také doplněna názornou dokumentací, se kterou by si měl poradit i začínající uživatel. Stejně tak podporu v českém jazyce, včetně řady názorných videí, jak tiskárnu používat. Nechybí ani tiskové profily pro nejrozšířenější aplikace pro přípravu 3D modelu k tisku. Byť rozhodně nejde o nejlevnější stavebnici ve své třídě na našem trhu, stále se dá pořídit za 17 000 korun, včetně širšího příslušenství, od LCD displeje přes SD kartu po základní nářadí nebo kilogram materiálu PLA. Jde navíc o dobře rozšířitelnou konstrukci připravenou na případné budoucí vylepšování. Stavebnice tiskárny vám dorazí ve slušivé krabici o váze 10,5 kg. Uvnitř najdete pečlivě rozstříděné a otestované díly ke stavbě. Kromě příručky 3D tiskaře, která se vám šikne, až budete mít vše smontováno, se bude náramně hodit i podrobný návod ke stavbě s bohatou fotodokumentací a mnoha praktickými poznámkami, upozorňujícími na časté chyby a omily. Tým Prusa Research často doporučuje vycházet z online manuálu, který zohledňuje nejnovější z pravidelných vylepšení a potěší fotografiemi ve vysokém rozlišení i pětici jazyků, samozřejmě včetně češtiny. Co se jen tak nevidí, je podrobný protokol dokládající otestování všech důležitých elektronických součástek. Pokud vám během oživování tiskárny něco nebude fungovat a nedošlo k nepříliš pravděpodobné úhoně cestou, máte takřka jistotu, že jste něco zapojili špatně. U modelu i3 nepřekvapí vyhřívaná podložka rozměru 20x20 cm. O napájení se postará 240W elektronický spínaný zdroj doplněný nástavcem s vypínačem. Pro zlepšení přilnavosti tiskové podložky je rovnou přibalen tzv. Juicex ABS rozpuštěného v acetonu. Později narazíme i na klasické tyčinkové lepidlo, nebojte. Autor tiskárny Josef Prusa nikdy neopomene zdůraznit, že místo zastaralé desky RAMPS pohání jeho i3 Rambo Mini importovaná přímo od amerických Aldi Machine. Skrývá se v samostatné krabičce a antistatickém sáčku. Než se malou deskou v dlani začnete kochat, zkuste se raději zbavit statického náboje na rukou. Nechybí ani kilogram PLA materiálu průměru 1,75 mm do začátku. Snad jediné, co nás trochu zaskočilo u jinak příkladně zabalených součástek, je společné balení hlazených a závitových tyčí. Perfektní hladký a neporušený povrch hlazených tyčí je předpokladem dlouhodobě bezproblémového fungování pojezdů s lineárními ložisky. Před kompletací a odeslání stavebnice by tak asi bylo dobré oddělit ostré závity od hlazených tyčí alespoň tenkým plastovým obalem. Originální Prusa i3 využívá pevného a přitom lehkého frézovaného rámu z Duralu s práškovým lakováním v černé barvě. Vyrábí se v Česku a pár přestaveb určitě vydrží. Obsahuje všechny potřebné závity. Dvě menší krabičky ukrývají díly v sáčcích s přehledným popisem a číslováním. První obsahuje především všechny plastové součásti. A nebyla by to pravá repravová tiskárna, aby nebyly vytištěny na stejné 3D tiskárně, jakou montujete. Poslední krabička obsahuje nářadí potřebné k montáži, od kleští přes šroubovák až po utahovací klíče, spojovací materiál, ložiska, elektroniku i LCD displej. Ten je základní součástí stavebnice a uživatelé ji tak nemusí dokupovat, pokud nechtějí být při tisku odkázání na počítač. Spojovací vodiče už jsou připraveny v potřebné délce i s konektory, k potičce s páječkou tak vůbec nedojde. Aktuální stavebnice Prusa i3 obsahují trysku od vyhlášeného britského týmu E3D a opravdu velkým plusem pro začínající uživatele je, že vše už je sestaveno a otestováno. Právě při kompletaci Hot Endu s termistorem měřícím pracovní teplotu trysky lze udělat řadu drobných, za to fatálních chyb.
a vidíte. Nechybí ani slibované kancelářské lepidlo, které zlepšuje přilnavost materiálu k podložce. A samozřejmě sada krokových motorků, starajících se o pohon ve všech osách. Na další zajímavosti a montáž se můžete těšit zase v dalším díle našeho seriálu. Spolu s dalšími novinkami ze světa 3D tisku ji zanedlouho najdete na webu 3d-tisk.cz. Mějte se do té doby hezky!